Dámy a pánové, já vás tu vítám u mýho možná už posledního dílu na Driver San Francisco. Minule jsme chytili Leilu a co mi napovídala poslední mise a název poslední mise, tak možná dneska toto ukončíme, tenhle let's play. A nejen už tam si říkám, že to je super, protože už určité úkoly mi přišly strašně takový už nic moc, stereotypní, ale jinak musím uznat, ta hra boží hra. Doporučuju prostě už teďka. A z jedné části jsem rád, že to skončím, z jedné části jsem zase zklamaný, protože byl to super let's play. Tady máme misi pro Tenra, teda možná bude finálová. Jmenuje se Deja Vu, probuďte se. A já jsem skočil špatný out. To je to správný. How do you know it's a collision? Who said anything about a collision? You! We don't have time for this, man. Drive the damn car. OK, tak jdeme na to. Probuďte se, to znamená, že... O co tady kurňa jde? Probuďte se. Mě by fakt zajímalo. Dejte k nehodě. Turn that damn radio off! Please. Brian. I'm gonna throw this thing out the window, I swear. Uni! John? Yeah, what happened to our call sign? Everything's gonna be alright. You're gonna make it. Yeah. We'll be there in about 30 seconds. Za 5 minut, jo. Aj, dřív tam budem. Tak. Zabočíme sem. Přesně tudma, abychom se měli dostat na místo nehody. A ukázka. Where's this guy going in a hurry? It's Jericho, going after him. Ale Jericho. We got the other call. Forget the other call. We're going after Jericho. What the hell? Jones? Where did everybody go? Ty, já jsem měl malý lak, ale dobrý. Kde jsou jako všichni mě? Já jsem si asi nevzal mobil, do prdele. Je Balšovi, počkej. What's happened to the city? Mám mobil. Už mám zase zpátky. A jako co mám dělat? What the hell is going on here? Já se ptej. Have I finally lost it? Just keep going, John. Keep going. Ty vole, no. A jako co mám dělat? Co to je? Okay, I get it. Damned late night paperwork. I'm gonna wake up with my face stuck to the desk. Again. Au. Zase, ty vole, to je divné. Okay. Try again, John. No! Okay, now I'm getting somewhere. Assuming there's a way out of this. Man, this is starting to freak me out. Hej, začíná mě to děsit, ty vole. My fakt máme noční můru, jo? Come on, John, hold it together. You can get out of this. Taking a pounding today, me and the car. Oh, no, dobrý, jeď. Načítání. Enough's enough, let's just call it a day and...
Jericho. More Jericho? What kind of a twisted... Hell, John, stop questioning this stuff and get on with it. To není prdel, ale... Wow. Tyjo, tolik Jericho. Too many of them. Dejte do bezpečí. I gotta head deeper into the city. Let the streets work for me. Vadí se metru, to musím zvládnout. Jdeme dojíždí. Au. Dobrý. V pohodě a... Ještě 1400 metrů. Už jenom 1000 metrů v pohodě. OK. OK. 500 metrů. Jo, to už zvládnu. Catching some serious flak here. Ukázka, jo. Opět. To je, čekám zradu. Čekám od vás, chlapci, zradu. Where'd he go? I've been here before. Hey, what the hell mm-hmm. are you talking about? Come on. Tady už jsem byl. Však, to už je tuším druhý nebo třetí díl. Whoa, he's behind us. Oh, man, drive. Jo, z téhle havárky jsme vlastně byli v komatu. Hm. Čo on se probudil? Normálně se probudil. Takže to všechno bylo jenom jako sen, co jsme fakt dělali. Apparently they are now confirming that we are dealing with some this isn't happening. Police are requesting that people abandon their vehicles as a way of expediting the evacuation process. This is KEOC News, your eyes on the city. Eyes on the city. We need eyes on the city. Eyes on the city, Ray. I gotta stop him. That's Shilana. Ale dobrý, no. Tanner, John, stay with us, man. Come on, buddy. Tanner! On zase v On zase v komatu. Just a little longer. Ty vole, já tomu teď vůbec nerozumím, ale to je jedno. Jsem úplně mimo teďka z toho. Co jako teďka budeme dělat? Přestoupej jelen. Give up, Tanner. Just relax. I'm enough messing around. You wanna fight Jericho? You got it. Tak, teď jdeme chytit Jericha. To je ono. Já jsem se úplně těšil. You won't have to fight me. Screw you, Jericho. I'm not giving in. I'm never giving in. Přesně tak. Končíš. Tak pojď, hezky ti tady dáme.
přímo tohle do jízdy. Ta šance. Ne. Ne. Oh, já se chuj. Jen si odstřelil svoje vozidlo. Totálně. Ignore it. Keep going. Oh, what? You gonna try your party trick on me? You can come at me with half the cars in this... Wake up in the hospital room. TV news. I'm back here. You must be sedated. Dreaming. In a coma. A bastard's trying to run me off the road. Jericho's getting away. Gotta keep my car close. Ještě dám. Co to je? Prdele! Ne, celé znovu to dělat nebudu. Jestli vás to zajímá, no máte štěstí. Ty vole, on tam do mě celé narážel, ten šulin. Počkej, tak znova. Je to toho půl... Oh. No jasně. No jasně. Bez šance. Vyběre. City is like a body, Tanner. The streets are veins, the traffic is blood. It's your blood, Tanner. You're destroying yourself. If the city's like a body, then Jericho's like a cancer. I'm gonna cut him right out. Co auto? Auto. Tady, ano, ano, ano. To je přesně ono. To je přesně ono. Oh, what? You gonna try your party trick on me? You can come at me with half the cars in the city, Jericho. I'm still gonna take you down. Seriously? Is that all you got? Damn it, if I can't keep the old girl closer to Jericho, I'm either gonna lose him or he'll crush her in my body with it. Dělej. Get out of the car, Jericho. Hej, ty vole, já nemůžu chytit. Velký ka... Hej, vy jste fakt chytří, ty vole. Velký kamiony, no tak dobré, budeme používat jenom velký kamiony, protože to zabírá. Nebo tady tyhle vozy stačí. Použijeme tohle. Tam zase... Já do něho nemůžu narážet, nebo... Já ho zas minu. A dnes mi do svýho. A hnedka. A jeď. Dělej. Dobré. Dobré. Doženu ho. No je pichcanej ty vole, Jericho. Neskutečně. Hele. A mě nezatáčí. Tě regulárně sejmu. A nesmíš tam mají ty. Perhaps when all this crazy shit started, it's then you said, you're locked up in a messed up nightmare of your own making, John. That would have been helpful. Dělej. Stíhám. Dobrý. Máme tady tohle. Ty vole, tím bych ho mohl překvapit. Já se zničím. To je kurva mise.
A to vymýšlí tyhle mise. Kdo to vymýšlí takhle kurevský těžké mise? Děj se. Rychlý proces. Potřebuje větší auto, větší. Větší auto. Ano. Range Rover, to je ono. Dobrý. The streets are veins, the traffic is blood. It's your blood, Tanner. You're destroying yourself. The city's like a body, and Jericho's like a cancer. I'm gonna cut him right out. Hey, can you hear it? Oh! Mike, Brody Gosh, that was close. Ne, narazím do svýho. Okay. No. Ty vole. Ty koko ten tenr. No, vole, kapej, no, dobrý. Já možná, hej, já ještě možná vím jak. Mám ještě tuhle věcičku. I'm coming for you, Jericho. You hear me? You always knew it would get rough. Zkusím ho zničit sám. Mám přece nitro. To jsem úplně zapomněl. Jej se, to půjde samo. Jo, jste fakt kreteň. Jo, Jericho, jsi fakt slabo. Proti mě posíláš auta. Takhle. Ve velkém počtu. Dobrý. Moc. Dobrý, držím se, kolik mám? Moc nemám. Kumpání mě dojebu. Taky kamiony. Jo, až bude mi polovinku, budem použijen kamion. To bude dobrý nápad. Kimo, že jste mi to poradili, ale ty budete strašný efekt. Zlikvidování Jerika je strašný efekt. A mám pocit, že to není všechno, že nás čeká. Ujet. Ani to úplně ubral. Pomale strašně. Nějaké větší. To je přesně ono.
Teď musím využít. Jericho's getting away. Gotta keep my car close. Ty, jaký kousíček. Jak dlouho už to dělám? Ty vole. Já tam můžu mě regulárně vybodnout. Zkusím teďka. Potřebuji, aby teďka měl kamion. Ty jo, kam kamion, a co mi tu jezdí, vole? Range Rover, pojeba. I'm coming for you, Jericho. You hear me? Hej, ty vole, já to neudělám, poslední misi. To je jako fakt. Jo, pryč. Ne, pryč jsem říkal. Hele, teď tu mám. No tak pojď. Ne, já zase trefím svoje, kurva. To nemá cenu. Zničíš mě, pojď. No, dobrý, ale já musím trefit svoje auto, já nesmím hlavně dát to, já nesmím prostě minout, když mám šanci. A ještě tomu jedu rychle. To je přesně ono, to je přesně ono. Já prostě zminu. To je přesně ono. Ty vole, já se musím prostě uklidnit. Vás mám rád, chlapci. Jste fakt kreténi. On pojede tam tudma. Pojede tudma. Čili potřebuju... Ne, on pojede tam tudma. Počkej, dělej. Oh, what? You gonna try your party trick on me? You can come at me with half the cars in the city, Jericho. Potřebuju tohle. Still gonna take you down. Jericho here, in my head. Do that, and then I can beat him for real. No justice. This time, first time, I'm getting it. This is what's real. Je over. Ty vole, víš, jak mě to strašně zajímá? Totálně mi to nezajímá.
Tyva, to je tak těžká mise. A ty byste všichni smějou doma a úplně říkají, ty vole, Jirko, ty jsi fakt marnej. To je lehká mise, ale. Prostě mi to nejde. Hej, já prostě vždycky trefím do svoje auto, že? Já nemůžu nic trefit jeho. To je moc easy. Trefovat jeho je moc těžké a moje je moc easy. Já zastrpím svoje. Já zastrpím svoje. Ty vole. To je bullshit. Já to vidím, hoši, že já budu celý tenhle part snažit udělat finální misi. A teď nevím, jestli to berete jako pozitivně, že bude dlouhý video. A nebo negativně, že uvidíte furt stejnou hovadinu. Ale já prostě za to nemůžu. Kam zas jdeš? Já už to mám plný zuby. Chlape. Mám plný zuby. Chci, abys to věděl. Chci, abys věděl, že to mám fakt plný zuby. Ale škoda, že se můžu do těchto aut. No tam se dej přepne, ty vole. Ještě ty se přepne. Oh, what? You gonna try your party trick on me? You can come at me with half the cars in the city, Jericho. I'm still gonna take you down. Potřebuji něco většího. Ty vole, také malé sračky mi tu dáváte. Tam je. Tam je přesně. Že autobus, tím autobusem ho musím trefit. Jak ho netrefím autobusem, je to špatné. A jestli bych jsme zabučili. Autobus zabral. Ještě jeden. Prosím, ještě jeden autobus. To je vezmu tohle. To je Challenger, jo. Byl tak rád, kdybyste mi tu dali. To je přesně ono. Co to je? Kamion. Kamion jasný. Kamion je jasný. I could ask you the same thing. No, you can't. This is your twisted best we caught up in. Oh, that's just swell, Jones. Perhaps when all this crazy shit started, it's then you'd said, you're locked up in a messed up nightmare of your own making, John. That would have been helpful. To si mi jaž. Damn it, my own car is too far away. Já jsem ho radši nechal jet sám a já furt neskoušel ho zastřelit. Ale budu hledat tyhle ty traky, to se hodí. Čím větší síla, tím je to lepší. A přímo. Lesí se do služby, GMC. A mě nezaboč. Still gonna take you down.
něco mi říká, že se blíží konec Jericha a já to musím prostě dát. Mála síla, ale doufám, že to bude stačit. Prosím, ať to stačí. Je to tam! Je to tam! We're losing him. I need a crash card in here stat. Keep fighting, John. Keep fighting. Hoši. Hoši. Máme Jericha. Pokud nám teďka... Hello, Tanner. You should be here. This is my head. Dějte Jericha. Can't do this! Can't do that! I know what's happening. I know this is some kind of dream. You know, it's not a dream, Tanner. It's a coma. You're dying. Nothing. Come on, concentrate! Concentrate! Mám ho hodně šit? Co ne? Jo, nemám, mám ho jenom stíhat. Dobrý. Ano, vypadni z cesty. Co děláš? Jo, on není normální. Ty piče, Jericho, co robíš? Čiže ty velké vozidla aspoň nemůže. A to věděl. Next coma, I want a yacht. I want deep sea fishing and a goddamn yacht. Asi někoho zabiju. How is he doing that? All right, it's all in my head. Jak dlouho? Next coma, I'm having cocktails. On the beach, on my own private goddamn island. Už jsem velké vozidla. Come on, old girl. I know you're not built to take this kind of punishment. But you and me, we got history. Come back here, goddammit! No, no! Ty pitle, to je mise! Kdo to fakt dělal? Ale řekněte mi popravit, kdo to dělal. Ale jestli to nestihnu ani zhodnotit tu hru, tak budu jako hodně zlej. Si vsaďte. Musím se soustředit, takže dobrý, auto skočí sem, tu sem. Tohle skočí sem, tu zase sem. Skáče sem, tady. Ty vole, já jsem fakt asi, já jsem fakt blbej. Let me get this straight. I've been living out the TV in my head. Dobré. I didn't fix anything. Pohoda. Still, Jericho's bomb just doesn't make any sense. Pohodě. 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 Musím pak být soustředěný, tak. On hází i velký auta. On je šílený. Dobrý. Dobrý. Ty vole, dobré. Dobrý. Dobrý. Tak. Ty, jak se už soustředím a pak jako dívám se totálně, kam to skáče, tak už to jde. Dobrý. To vyšlo nějak. Nemám ani jak, ale vyšlo to. Tyhle, on je šílenej. Next coma, I'm having cocktails. On the beach, on my own private goddamn island. Teď jsem zas... to přehlíd. Musím se fakt ty vlastně uskřít, takže dobré. Tak. Easy. Yeah.
Dobrý, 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 ale žiju. V pohodě. I enjoy it now, Jericho, because in the real world, I'm gonna break you. Ano, reálně se dítě nějakou v prdel. Slabo. Neskutečně slabo. Ještě když posíláš na mě auta. Já to neposílám nic. Co se dělá? Co děláš? Oh! Come on, old girl. I know you're not built to take this kind of punishment. But you and I gotta keep up. I didn't stop any of Jericho's crimes. Come back here, goddammit. Ty vole, dobré, držím se. Ha. Co to? Jericho, ty mě fakt sereš. Miss me. A few hours ago I would have driven us both into a wall if there was a chance it would kill you. Why the change of heart? Your balls drop off? None of this is real. So what would be the point? Might feel good. Breaking my face. Cracking my ribs. Seeing me bleed. That's what you want. So why don't you just do it? And then what? Then we do it all over again. Over and over until your knuckles split down to the bone. Or you fall all the way to the other side. You see, coma's just a pretty word for nearly dead. Who knows how much time you got left? I wouldn't waste another second bullshit. Why don't we just kill each other? Right now. You son of a bitch! That's more like it! What are you gonna do, though? Better do it quick! Smell of dust in the air, Tanner! Huh. I'm gonna ask the questions now, asshole. This When I woke up, in the hospital, it was all over the news. Some kind of chemical bomb or... That doesn't sound like me. Jericho's not a terrorist. It's not some vendetta or revenge plot. Revenge sounds like your game, Tanner. I mean, who's inside whose mind here, right? Yeah, it's not him. He's smarter than this. Thank you. Wait. Building a bomb. It isn't him. Having people think that there's a bomb is... Brilliant. It would clear out downtown. The city would be wide open. Shit, I gotta wake up. Good luck with that. Come on. All right, come on. Come on, John. Wake up. Oh, wake up. Wake up, God damn it! God damn it! Wake up! A co se jako vědí teďka? To ještě není konec! Bez těch triků! The rules have changed, Jericho. You're in for a shock. I don't think there's a therapist in the West Coast qualified to straighten this out. I can't punch my weight, I'm gonna be KO'd for good.
spray later. What? I'm taking you apart, piece by piece. Yeah, you enjoying my coma now, Ed? OK, teď bych mohl použít přímo, že... Come on, John, dig deep. It's all on the line. Eat metal, you lousy son of a... Tak a teď by to chtělo něco většího, nebo tady tohle. It's all in your head, Tanner. You wreck me. What makes you think you'll win? I'm gonna kill you here, Jericho. And then I'm gonna wake up. Throwing your toys around again, Jericho? Just suck it up, John. Gotta get close and finish this. Don't pull through this and wake up. There'll be no one to call Jericho's bluff. Oh, uteče. Já to fakt dneska nedám tu misi, já ji prostě nedám. Jako já chci tě zhodnotit. Jako jak ji zhodnotím. Hele, hele, hele. Bullseye! The rules have changed, Jericho. You're in for a shock. Gotcha! You got, you sad son of a bitch. I can take anything you throw at me, Jericho, dobré. And come back from. It's all in your head. Teď tady ten použijem. Just suck it up, John. Gotta get close and finish this. I'm gonna kill you here, Jericho. Je to tam. Je to tam. Dobrý. Turn that goddamn TV off before I put a bullet in it. That you're finally awake. Whoa! Hey, back in the bed, my man. I need car keys. You need pants. And I got bad news about your car. Give me your pants. Excuse me? Damn it, Jones, I need to move on this. I need to get downtown now. You need to stay in bed. Look, you've been through a lot. You're not really making a lot of sense. Don't talk to me like I'm crazy.
Look, I know how this sounds. I am not losing my shit. Oh, you gotta trust... You trust me, right? Most of the time, yeah. There isn't any bomb. What are you talking about? It's a diversion. Jericho's making a different play. Look, you gotta trust me. I know what's going on. Fine. But you're gonna have to steal your own damn pants. Thank you. Neříkej, že budem chytat ještě znovu Jericha, já musím být konec. Welcome back. Okay, John, this plan isn't getting any smarter. Law enforcement officials have okay, takže tenhle ten dlouhý díl právě teďka ukončuju. V příštím díle už dokončíme příběhovou linii Drivera. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like, no a zatím teda čus.